Tak v prvé řadě je potřeba říct, že jsme postoupili přes velmi silného soupeře. Jsme věděli, jak Sigma hraje, věděli jsme, v čem je její nebezpečí a v čem dokáže být silná. Takže velká gratulace hráčům, že to takhle zvládli. My jsme do toho utkání dobře vstoupili, chtěli jsme být aktivní a věděli jsme, že v té pohárové matematice, když střelíme branku, že to potom Sigma může mít těžké, to se nakonec podařilo. Nicméně řekl bych, že za stavu 2-1 ve druhé půli jsme si s tím trošku zahrávali, protože jsme laxně přistoupili k takovým tím větším šancím, které jsme měli a prostě chtělo to dát další branku. Z jedné situace jsme potom inkasovali na 2-2, tím pádem Sigma dostala trošku vítr do plachet a začala nás přehrávat, trošku nás zatlačila, stejně jako v minulém utkání, zatlačila nás na naši polovinu. No a z naší standardky, kterou jsme měli z rohového kopu, jsme po takovém rychlém přechodu prostě inkasovali na 3-2. No a potom už to bylo kdo z koho. Bylo to hodně nahoru dolů a byla otázka času, jestli Sigma vstřelí další gól, což by znamenal postup, anebo my z nějakého rychlého protiútoku budeme mít sílu zakončit a to utkání zvrátit na naši stranu, což by vlastně tvrdilo ten postup do další fáze tady té soutěže. Tak já myslím, že jako trošičku to tam bylo, ale paradoxně se mi tak trochu zdálo, že jsem se uklidnil a já jsem tomu týmu věřil, že prostě to zvládneme a na začátku zápasu jsem byl nervózní trošku víc. Samozřejmě to trošku komplikace je to nepříjemné vůči tomu hráči, který tam nastoupí a prakticky po krátkém časovém úseku prostě je hned vyloučený, takže je to těžké pro toho hráče, bylo to těžké pro nás, nicméně kluci prostě se za něj porvali a prostě zvládli to a dotáhli to tak, aby jsme to utkání prostě zvládli, takže jsme postoupili. Tak já si myslím, že to je další šance. Kdyby je to další šance hrát, pokračovat v té sezóně, odehrát víc zápasů. Myslím si, že každý z těch týmů a trenérů raději hrají, než trénují prostě a najednou se uzavře jedna kapitola a vstupujete do nějakého nového playoff, stejně jako v hokeji a tam se můžou stát různé věci. A pokud máte i trochu štěstí a dobře k tomu přistoupíte, tak vás to může někam dovést. Takže z našeho pohledu to kvitujeme. Navíc myslím, že u nás došla relativně slušná návštěva. Dneska jsem cítil, že lidi. Jakmile se Sigma dostala na dostřel, tak lidi hodně fandili, pozbuzovali, takže myslím si, že to bylo atraktivní utkání. Mladá Boleslav je velmi těžký soupeř, velmi efektivní soupeř, který dokáže vstřelit během jednoho utkání spoustu branek, takže my teďka máme 4 dny se na toho soupeře prostě nachystat, přečíst to, kde jsou jeho silné stránky a naopak třeba zkusit najít nějakou tu slabou, kde bychom mohli udeřit zase my. To samozřejmě může být komplikace, ono to trochu vyplynulo z toho, co se dělo na hřišti, prakticky jsme tam už trošku propadávali v těch soubojích a v některých momentech prostě se hráči rozhodli, že nějaký ten rychle rozvíjející protiútok zastaví i za cenu právě nějakého zákroku, který byl ohodnocen žlutou kartou, takže samozřejmě nepříjemnost, musíme se teďka na to podívat, jakým způsobem to vypadá a nějakým způsobem si to vyhodnotit. Jestli jsme jim třeba nemohli předejít tím kartám. Myslím si, že ta naděje je velká naděje, že se nám hráči uzdraví, takže já doufám, že už na zítřejším tréninku prostě nás bude zase víc a že budeme zase prostě hodně u sebe a potom vybereme to správné složení na to utkání s tou Mladou Boleslaví.